podaří, tak to bude teda velká bomba. Takže, chlapci, jsme nachystaní. Ano, časomíra. Můžeme 3, 2, 1, start a zaberem. Chlapci, zaberte, zaberte. Ať už to dopadne, jak to vyhužoval, že jsou to pak borci. Pak je to silná slovenská hrejka. Paráda. Ještě tady máme jeden tým. Klidně. Slovensko-maďarský mezinárodní tým. Já to takhle nazvu, takže chlapi, pojďme. Já jsem viděl, že když to začne, že se ti pořádní chlapi nedají podbízet. Že prostě půjdou před týma svýma babama se ukázat. Když už to doma nemůžou, tak aspoň tady, teda aspoň já to tak mám, tak aspoň tady se předvedou. Taky dvojka, jo? Takže momentík, Lubo. Lubo, tady jsou. Samostatný tým, dvojka. Borci a teď to máme mezinárodní tým, to je naprosto skvělé slovensko-maďarští borci, takže jsme ready? Jsme ready? 3, 2, 1, start a pojďme, chlapi!